Takže na letní přípravu se připravujeme trošku dopředu, protože je potřeba zajistit sportoviště, je potřeba zajistit tréninkové plány, a aby vlastně všechno na sebe nějakým způsobem navazovalo. A přípravu máme momentálně tři a půl týdne. Čeká vlastně ještě další měsíc. Na začátku přípravy se zaměřujeme na šestranný rozvoj od veškerých kondičních faktorů, od vytrvalosti po rychlost, kdy hlavní dominantou je pořád ale obratnost, koordinace a rychlý pohyby. Postupem času chceme standardizovat nějaký stereotypy v určitých pohybech, ať jsou to kliky, dřepy, schyby, tak aby ty pohyby se nedělaly třeba tolikrát, ale jsme se dělali přesně, aby ten pohyb odpovídal přesným pohybovým parametrům, aby to mělo ten výsledný účinek. A postupem času chceme tu přípravu, čas toho tréninku zkrátit, zintenzivnit, tak, aby jsme mohli udělat větší opakování ve větší rychlosti, s větší dynamikou, a vlastně tady tím způsobem to chceme dotáhnout až do konce. Momentálně vlastně nemáme organizovanou přípravu na ledě. Já si myslím, že to zase tak jako úplně potřeba hromadně není. A přesuneme se na led ke konci července, kdy budeme mít první dobrovolný tréninky, a vlastně čeká nás zápas s Kanadou a zápas s Boleslaví hned na začátku vlastně srpna, takže určitě chceme být předtím cítit na ledě. No tak letní příprava pro mě zatím moc náročná není, protože myslím, že v sezóně jsme měli poměrně jako stejný dávky tréninku, takže myslím, že se jenom tak nějak udržuju a doufám, že to bude takhle v té sezóně. Cviky, které se mi cvičí radši, tak jsou určitě v posilovně některý, třeba na záda takhle, protože myslím, že to mám silnější než třeba ruce, bicepsy a tak, a myslím, že nohy taky se mi cvičí dobře, protože mám silnou. S klukama je to zatím super, dáváme se dohromady ještě s těma mladšíma, protože ty starší už se známe, a zatím si na sebe zvykáme a je to výborný. Některé cuky se mi zdají těžší, někteří lehčí, protože s činkama a bez činek je to rozdílný, protože minulý rok, jak jsme dělali bez činek, tak teď s činkama je to rozdílný.